Představím vám novou pilotní pobočku České pošty, která je vybavena nejnovějšími technologiemi Digital Signage. Zde můžete vidět reklamní obrazovku, která slouží ke komunikaci produktu České pošty a jejich partnerů. Česká pošta vidí tvář. Zvuk je slyšet pouze zde, kde zákazníci sedí a sledují obrazovku. Ustoupím-li tři kroky, nejsem zvukem rušen, tak jako jim nejsou rušení zaměstnanci pobočky České pošty, eventuálně zákazníci, kterým se v danou chvíli věnují. Velice mě to překvapilo a řekla bych, že to je příjemný pro zákazníky. Já bych to uvítala všude, nejenom na poště, i v bankách a všude. Takovýchto moderních a hezkých poboček bude víc a víc. Česká pošta díky moderním technologiím zvyšuje kvalitu své komunikace vůči zákazníkům a kvalitu prostředí pro své zákazníky na jejich pobočkách.